Dobré ráno. Znáte to, když si něco naplánujete a nic vám nevychází. Jinak přeju všem hezký úterý. Vítám vás u dalšího videa. A tady už mám napilený kafe. Musela jsem si bohužel udělat tuto alternativu, které už mám taky málo. Foj. A včera mě řekla kolegyně, nebo prohlásila, že projde to kafe, to jsme dostali. A začnu nemůžu vytáhnout. Že není vůbec dobrý. Ono jako sice jo, pěkně voní, ale nevím. Tak mě napište schválně do komentářů, jestli s tím máte nějaké zkušenosti. Protože já vůbec. Tady se nám vaří snídaně, parečky. A já si jdu zapálit a čekám, než se parečky uvařím. Jinak já jsem si uvědomila, že jsem vlastně včera zapomněla úplně totálně ukončit video. Neřekla jsem vám takový ty kecí, jestli seš na kanále nová, tak odebírej a tak dále. No, tak to prostě jenom nebude. A rozhodla jsem se, že nebudu nikdy si už plánovat věci den dopředu, protože to prostě nejde. Jo, jako ta sobota platí, že chci jít, nevím, jestli jsem to ještě říkala, že v sobotu mám v plánu jet vlastně na trhy vánoční do Brna, ale kamoška u Prahy, u které jsem byla, tak mi říkala, že to prostě ne, že mi to nedoporučuje, protože když prostě tam jedete, tak tam je tolik lidí, že prostě to dítě nepustíte z ruky a to musíte držet, prostě, jinak by se vám ztratilo. Že to je prostě katastrofa, kvůli tam je letos lidí. Já říkám, v tom Brně to jde rok od roku horší. A nevím. A ještě vlastně, když se to vezmu, tak to bude poslední sobota před Vánocama, protože příští víkend už jsou vlastně Vánoce a tak to bude asi už. Asi to bude masakr, ale já si spíš myslím, že oni právě, jak se říká, spolíhám na to, že už budou všichni vlastně zalezli v obchodech a nakupovat v obchodech. A i kdyby ne, tak prostě tak to nějak prostě přežijem a já se tam prostě chci podívat jako každý rok. To je prostě taková moje tradice před Vánocema, je tam do Brna na ty vánoční trhy se podívat. A samozřejmě vás tam vzít sebou. Minulý rok jsem vás tam brala sebou, sice ve formě záznamu na moje stránky, ne do domácnosti. Kdo mě tam nesleduje, tak mě tam začněte sledovat, protože teďka tam sice přidávám jenom fotky, ale když zapátráte jakoby v minulosti v historii, tak tam je hafu videí a je tam fakt na co podívat. Tak. Takže já jdu kulit, pít kafe a pak vám prozradím, co máme v plánu dneska. Samozřejmě kluci šli se připravovat na cestu do školky a já dělám snídaní. Facítka, klasika ráno. Kamiláček už je zpátky, já mám tady nachystanou snídaní. Ještě si k tomu dám asi kečup. A úplně včera jsem vám zapomněla taky říct, že jak jsem byla úplně na 14. práce, tak mě úplně vypadlo z hlavy. Mám říct, že cesta teda zpátky jako proběhla sice bez komplikací, ale když jsem přijela do obce, tak všude tma. Včera strašně fučilo, nevím, co to bylo, asi zase budou hlášení, že nějaká vichřice nebo něco se prohnala českém, nevím. Každopádně v nedělu, když jsme vyváželi popelnicu, tak ještě byl sníh a podívejte se teď. Nic, prostě nic. Já se teda nasnídám a údajně mám mít peníze na kartách už dneska. Nevím, co na tom pravdy, ale já se budu podívat každopádně, jestli ty peníze tam skutečně mám. A potom jedeme do IKEA. Autíčko je vyjetý a můj outfit, mám rifle. A tady to mikinu došel do auta, potom mám teda ještě svetr. Aby mě nebyla zima. Ještě si vemu šátek a volíme. Máme něco po 9. hodině. Sice jsme chtěli uvidět v oku 9. ale to víte, jak my stíháme. Hmm?
tomu, nebo jestli vybrat jinou, tak přemýšlím tady na to, anebo tam ještě tohle nějaká. Tak, botík jsme našli a pro komodu musíme do Aska, protože asi už se nevyrábí, tak co chcou. A tady se mě žádná nevyžila. Tak, malý oběd a prdelníček. Tak to vypadá blidně. Tady asi nic, no to je strašně drahý. Ňamí. Ňamí pejsku. Zatím bez úspěchu, že láska. To je moje inventuru, takže nic. Takže tady musí štěstí sem. Co je moje? Vím, že okory mají jezdící schody, tyjo. Musíme šlapat. Tak jdeme zpátky, ok. Kde to bylo. Já vím, kde to bylo, mezi těma komodama. Ne, ale když to měla vyfocený, tak můžeme přijít do toho skladu. A ne, nemám to vyfocený, bohužel. To byla zase nehodinu, hele. Dneska se nepovozíš? Dneska tak hotový, že se ani nepovozíš. Ty krásný. Máme to. A jedeme co? To může jít. Musíš se jenom podívat. Konečně doma, máme něco no, 17:45. Podívejte se, co mě tady čeká. Co jsme se nakoupili, vám samozřejmě ukážu, ale až to vyložíme. Je to strašně moc. Víte, vánoční nákup. Dálky jsme teda nakoupili, koupili jsme teda akorát dvou osobám. A to konkrétně babičce a Silvě. A zbytek prostě si musíme sami, že ho koupit. Si nebudeme kupovat dárky před sebou, no to je blbost. Náček už jde. Takhle vypadá náš nákup. Tady je teda jeden dárek pro tu Silvu a co mi ještě teďka v rychlosti ukážu, než budeme dát ten nábytek, tak jsou tady ty papíry, jaký jsem koupila letos. Tady ty v peny za 9 korun jeden a ty to stálo 34 a tady ty po 20 korunách a ty jsou z Albertu. Tak, tady by to takhle bylo. Tady vánočka, myslím, že 20. Jo, 20. Tady ten chléb, taky 20. Tyhle tam měli za 12 korun, myslím. Rýžu. Jo, 11,90. Cukr měli za taky 9,90. Tady tu zeleninovou směs, já si kupuju tady tu polívkovou, mám strašně ráda. A ta nás vyšla na, to nemůžu najít, směs, myslím, že 12 nebo 11 korun, hořtice 24, pomenu tam měli v akci, teď jsem už nevím za kolik, jo, 24,90, třetinový cukr. Tady vidím hrášek, 11,90, to je ten hrášek, tohle taky kolem 20,
mozzarella 16,90, štěrové cukr nemůžu najít, kurňa. Tak se snažím prostě něco najít rychle, tak to najde. Rybí prsty, ty máme tady. Měli velký balení za 37 a je to vlastně 450 gramů, tady ty jezíčky měli za taky za pakatel, tady tyto ty prsty za mlečku. To mě 13,90, to si pamatuji. Ale ten třetinový cukr nemůžu najít, ale ten neměli, myslím, že tady 27,90. A jíšky tam měli po 20 korun za jak světlou, tak tmavou. A ještě tady ten džus. Ten 32, tuším, nebo tak nějak. Cukr, vanočka. Jo, a tady ty ubrousky 20 korun. A ještě tady tyčinky. Tyčinky. 27,90. Ani nevím, jestli jsem vám říkala. A to by tak asi bylo vše. 6 penny. Ještě jsme teda kupovali kolásky. Klobásky moravský, ty už mám teda hozený jedničky. A to jsou tady ty, že zítra na snídaní. Tak, ještě v rychlosti Albert. Musím vám teda říct, že měli špatně označený zboží, protože prostě ty ceny nesedějou. A teda jsme nesedějou s tím, co měli na reválu. Takže něco teda jo. Tak, jako tady tyhle ty konzervy, ty stály 25,90. Jo, to je ten balící papír a toto. Kurňa, ale kde jsem viděla ten? Tu Aviváš. Tam myslím, že stála kolem 80 korun, to si nesu jistá. Jako tam měli za 14,90, tak tady to na ten mixer. Vy vlastně v té slevě to má stát 999, ale tady to není uvedený, jako vidíte to sami prostě. Tady jenom mínus 1500. Zaostří se potvoro. No, nerozumím tomu. Dobrý, jedeme dál. Always ty měli za 82. To by tam bylo v pořádku, banány, plátky, to taky sedí, tady tyhle ty sušený za 39, sušený banány. Chlebče mohla tady nemám, rodiky tady taky nemám, zákusky to taky nemám, hranolky tu mám. 2x21, 43 dohromady. Kuře chlazené. Tak, tady můžete vidět ty ceny, za když to vychází teď kuře, tady jedno za 62. A druhý je za 63, vlastně 49,90 za kilo, tuším, nebo 46, ne, 46. Silné, šumavá, jo. Chibu Gold, tam měli regálovku 89,90 a ona markovali za, tady vidíte, tady to vidíte sami, za kolik ho namarkovali. Madeta, smetana. Tady by to bylo v pořádku 28,90, dohromady 57, je tady tenhle ta smetana kšáhaní. Kdy vlastně to mám, tenhle ten vanička, ty ani nevím, kolik stály, jestli 34 nebo tak nějak. Lipton Citron jsem kupovala dvakrát, jeden mám ještě v autě, tak si pro něho musím mít. A měli jsme dostat Lego zdarma, ale my z toho Lego jsme si tamhle vybrali knížku. Ještě tady tyhle ty rajčata a to by asi tak bylo vše k nákupu. Jo, a tady ještě ty ilový koule a to vlastně ještě jedno mlíko. Já jsem asi slepá, nebo nikdy nevidím ty mlíka. To je asi divný. No tak nic. Jinak vybrala jsem si mixer a doufám, že s ním budu spokojená. A já to zaruček válím po zemi. No. A ještě mám tady vlastně účet z té IKEA. Vlastně tady je ta komoda. Je to ta, co jste viděli teďkom
Když si vrátíte palivo zpátky, tak jsem se u ní zastavovala a rozhodovala jsem se, tak to je ona, vzala jsem si nakonec tu. To nás přišla na 1790 a ten botník na necelých 800 korun. Odkaz budete mít v popisku. Ještě jsem zapomněla říct, že v Penny jsem si koupila tady tohleto na ochutnání. Je to birel, linetka, malina, je to ten nealkoholický, tak jsem na to velice zvědavá. A musím vám říct, že ten botník je nakonec vyšší než ta komoda. To moji komodu prostě neměli, že už se to přestalo vyrábět a místo ní bude nějaká jiná. Jako já nebudu čekat, že bude prostě nějaká jiná komoda, já jsem si prostě vzala tu, která se mi líbila. A předchozí záznam, jak jste viděli, jak jsme prostě lítali z obchodu do obchodu. Nic jsme nemohli najít, až jsme teda nakonec se vrátili do IKEA. A... takže jsme v IKEA byli dvakrát. No, tak já jdu klid nákup. Jdu se najes 6 hodin a budu nahrávat video ve včerejška. A pase z víkendu. No, to vidím tak, že s ním tady tohle, aby se to neskazilo. Budu se zapálit a musím tady uklidit. A pak teda půjdu nahoru na to video. Jestli budu jíst jídlo, nevím, protože já jsem tady měla turisták s tím, s chladem. Jsem dojídala ten za těch 20 korun. A už se mě upřímně dneska nikam nechce, nechce se mě nic dělat, protože jsou tak ulítaná, že to ani není možný. Schválně mě napište do komentáru, jestli už máte nakoupené vánoční dárky. Já si je chci tento týden nakoupit, zabalit a mít pokoj. Protože 23. jdu do práce, což je nejhorší den, jaký může být. A potom vlastně už nebudu chtít nic dělat. A na štědrý den většinou balím dárky. Nebo jsem to tak dělávala, ale na poslední chvíli nebavilo mě to. Nebo prostě, když jsme přišli z ty procházky, nebo právě toho 23. Ale to jdu do práce, pochybuji, že se mě bude chtít něco dělat. Takže tento rok jsem se to rozhodla udělat takhle, prostě, když budu mít teď tu dovolenou, tak ho využiju. Protože minulý rok jsem takovou možnost neměla, neměla jsem ani volný víkend před Vánocema, neměla jsem ani na štědrý den volno, takže to bylo takový úplně chaotický. A asi tak. A kamarádka mě odrazuje právě od těch, nevím, jestli jsem už říkala, od těch vánočních trzích, no, tak nevím, jestli tam pak mám jet. Je to druhá kamarádka, která přijela z Čech, teďka s maminkou tady vedle do obce, tak říká, že možná v sobotu, že bychom se mohli vidět na chvíli, až se vyspí ponoční, takže opravdu nevím, co s tou sobotou bude. To je tak, když si něco prostě plánujete dopředu a pak si vzpomenete, aha, a to je vlastně jenom jeden den. Tak jsem byla přemluvena, abych si vzala teda jídlo. Upřímně nevím, co to je, kolik toho sním. Jsou to brambory, zelí a nějaký uzený maso. A jdu pro vás dělat to video. Jinak tady je ta komoda a ten botník. Botník je ta další krabice a ty zbylý dvě jsou ta komoda. Tak, už tady pro vás převádím teda videa a koukám se na mámu s přehledem. Taky doporučuji. Vesměs, vlastně na mým kanále můžete vidět, koho odebírám, tak klidně se podívejte, protože ale jako ty, co fakt jste za to, tak vám takhle vypíchnu. A už jsem po jídle, já jsem teda spíš nedojídla. Toto je tady ještě od rána, protože my jsme prostě ráno rychle dojídli a vypadli odsáď. Tak jsme prostě hrozně spíchali, no. A jinak jsem si oblíbila teďkom tady tuhletu hru. To mi vlastně ukázala Nevrč mi tady. Video se ukládá. Kluci moji. No a já hraju takovou krvínku. Yeah.
Co děláš teďko? Moje druhá večeře. Tohleto si vezmu nahoru, tady to království. A máme něco po 10. hodině. Já bych tímto ukončila dnešní vlog. Doufám, že se vám líbil. Pokud se vám líbil, tak dejte like a napište mi nějaké komentáře, určitě potěší. Já se na vás budu těšit zítra u dalšího vlogu a zatím čau.